který ti nikdo nevrátí zpátky dál. Každý krok nemá cenu, i když jdeš jen pro vodu. Svoboda má fakturu schovanou v každém pohybu. Makáš celý měsíc, pak ti řeknou standard. Vezmou kus tvý práce a zabalí to jako standard. Čísla nad člověkem, výkon nad jeho životem. Přepočítá se na řádky v systému s mým i s tvým příběhem. Škola starý model od dob, kdy vznikla disciplína. Marie Tereze základ, řád, co osobnost svírá. Uč se strukturu, ne otázku proč. Myšlení je risk, lepší jejít s proudem proč. Známky jako označení, ne odraz toho, kdo si. Spíš systém třídí lidi, než aby je pustil ven z cesty. Učí tě sedět, poslouchat, netvořit vlastní směr. A pak se diví, že svět je plnej lidí bez vlastních dveří ven. Proč stále válčíme a máme státy od ruku? Drž hubu, podám na tebe žalobu za stupidní otázku. Stupidní názory, server spadnul, s nimi všechny morálky, realita laguje. Sotva otevřeš hubu, verdikt zní reset mozku. Bez bon, zlato pryč, mince pryč, hodnota se přesunula do čísel. Co dřív mělo váhu, dneska jen řídí digitální směr. Člověk už nevlastní věci, spíš přístup k nim. A vlastnictví je jen dočasný login. Dřív si něco měl v ruce, dneska jen účet a stav. Všechno je smlouva, co se mění bez tvých práv. Svoboda v boxu, přečteš ji jednou za rok. A realita běží dál, když ztrácíš krok. Není to jen hluk, co ti hraje v pozadí hlavy. Je to odraz světa, co se mění potichu a nenápadně. Defaultní systém běží, jak byl dlouho nastaven. Otázka není proč, ale jestli to ještě vůbec vidíš. Bez bonus.